Ahoj, já jsem Tom. Já jsem Lukáš. A vítáme vás u dalšího dílu Vědy pro bystré hlavy. Dneska budeme dělat lávovou lampu. A co všechno k tomu bude potřeba? Kypřící prášek, potravinářské barvivo, jednu sklínku, ideálně takovou, dvě misky, vodu, semínkový olej, my teda nemáme semínkový, ale máme slunečnicový, kyselinu citronovou, akorát dáme v této podobě, v prášku se to má dělat. A teď vezmeme ten olej a nalijem ho sem. Asi do 3/4. Stačí? Jo. Tak a teďka si nasypeme do misky práškové barvivo potravinářské. No, tak tam dám asi tu vodu. Tak. A teď tam pomalu budu sypat ten prášek. A budeš míchat a já tam budu dávat barvivo. Ty jo, promíchej to. Myslím, že to stačí? Já bych řekl, že to bude stačit taková barva. Dobře. Tak máme tady potravinářské barvivo. A tady ho tam trochu dáme. A teďka si rozmícháme prášek do pečiva s tím citronovým práškem. Pokud máte prášek, je to lepší než toto. To je jedno, lídal. Víc dělej. Ukáž, takhle stránka to dělá takto. Tak to bude stačit, bych řekl. Vypadá to jak krupicová kaša. To vypadá to fakt nemá. Ale to jako krupicová kaša. To mělo být, kdyby rozmíchaný ten prášek. Já vím prášek, ale my nemáme prášek, měláme toto. To je problém. Je mi jedno hlavně, aby to šumělo. Aha. Tam ty tablety. On tam tu tabletu. Jo, já tam dám tu. Dá to si tam tabletu. Jo, je, no. A potom to z toho vystříhneme, jak si tam hodil tabletu. Tak, dáme tam citronové tablety. Když vám to nefunguje, tak tam vyjďte tady. Takže takhle to vypadá nemělo teda. A když vám to nefunguje. Moment. Pojď sem, prosím tě. To tohle, doma neskoušejte. A, mám to. Mám to. Tak. Teďka vezmu tohle, tabletu. A jede to! A jede to! Ale nejde to dolů. Tak to brutálně dobrý. Problém, mám to za chvíli si přeteče. No, a je to buble? Jak to buble? Problém. Jistota je jistota. No jo. Takže my jsme obarvili nějak tu vodu a dali jsme toho tam do ní trošku moc. Dali jsme do ní olej a dali jsme tam šumící tablety a ale nevím, tady co to je, tady tak, toto. Tak to teda rozhodně vypadat nemá, jenom to. No. No. A až se to vyšumělo nějak moc. Tak to vypadá a taky jsme měli polovinu věcí nahrazených a prošlých. No jo. Tak jo, tohle už bude asi konec videa. Jak vidíte, moc se nám to nepovedlo. A doufám, že se vám to povede. Ahoj.